I po 10 letech od amputace se denně potýkám se změnou velikosti pahýlu. Objem pahýlu se mění v závislosti na denních aktivitách. Začátky byly hodně těžké. Měnil se mi v průběhu dne objem pahýlu. Vyskytly se i změny, kdy bylo potřeba udělat jiné pahýlové lůžko. Některé tyto nepříjemnosti, například kolísání objemu pahýlu během dne, se dá chytře vyřešit přidáváním nebo ubíráním protetických položek. V mém případě v rostoucí zátěží dochází ke zmenšení objemu pahýlu a proto přidávám protetickou položku. Tyhle začátky nejsou stejné jako když